Na festivalu sportu, který se konal 7. září 2019 na Kamencovém jezeře v Chomutově, se mimo další sportovní kluby představil i klub Florbal Chomutov. Nejen děti, ale všichni návštěvníci si mohli vyzkoušet střelbu na bránu a další florbalové dovednosti. Součástí akce byla i autogramiáda hráčů A týmu a slavnostní představení nového maskota, který stále ještě hledá jméno. Na jeho výběru se můžete podílet i vy, fanoušci. Více informací naleznete již brzy na webu a Facebooku Florbalu Chomutov. Jak si florbal vede u dětí a co čeká tým nyní, nám v krátkém rozhovoru poodhalí trenér Martin Bocian. Florbalu začala přednedávnem nová sezóna. Jak probíhala příprava? Příprava probíhala dlouho a intenzivně na všech frontách, a to jak u mužského týmu, který po skončení minulé sezony měl 2,5 měsíce individuální kondiční přípravy a scházeli jsme se v polovině července ke společné přípravě, která vrcholí teď začátkem ligy. A samozřejmě příprava probíhala i co se týče celého klubu mládežnických družstev v rámci soustředění příměstských táborů a teď v září startujeme na ostro. Když se tady podíváme okolo, jsou tu všude děti a jak myslíte si, že jakoby děti mají hodně zájem o florbal? Já jsem rád, že děti mají zájem o sport obecně. A florbal má tu výhodu, že samozřejmě není úplně náročný, je častou náplní tělocviků a dá se hrát téměř v každé tělocvičně. To znamená, je dětem dostupný, my si na nedostatek dětí rozhodně stěžovat nemůžeme. A na druhou stranu, na letošní září jsme připravili velmi intenzivní náborovou kampaň a bude s tím souviset i celá řada marketingových věcí a věřím tomu, že budeme pro děti ještě atraktivnější, než jsme byli doteď. A jaký je vlastně nejbližší zápas, co vás čeká? Nejbližší zápas je už dnes večer, protože shodou okolností dnes v sobotu 7. září startuje i první liga mužů. My začínáme od 18 hodin v městské sportovní hale zápasem proti Excelsior Havířov a hned zítra hrajeme druhý zápas proti druhému havířovskému týmu Slovanu, který je vlastně přeloženým utkáním třetího kola. Takže hned tento víkend a potom skoro téměř každý víkend pokračuje první liga mužů. Před dříve zmíněným prvním zápasem proběhne slavnostní podepsání smlouvy o generálním partnerství mezi Florbal Chomutov a Hero Service SRO. Pro Live Signal TV Marcela Zálohová.